První písemná zmínka o Skutči je doložena k roku 1289. Tato lokalita byla ovšem osídlena již v mladší době kamenné. Stará osada Skuteč ležela na obchodní cestě, vedoucí z Chrudimně na Trstenickou stezku u Litomyšle. Skuteč měla ve středověku hrdelní právo, soud, mučírnu a kamenný pranýř na náměstí. Pořádaly se zde jarmarky a později i koňské trhy. Na dnešní podobě města se významně podílely četné požáry. V 19. století ty byly 2 a zlikvidovali podstatnou část města. Kostel na Nebevzetí Panny Marie je připomínán k roku 1350. Jeho věž patří k dominantám města. Hlavní oltář je novogotický. Po stranách stojí sochy svatého Petra a Pavla v životní velikosti. Pořádají se zde i varhanní koncerty a vystoupení pěveckých sborů. Mariánský sloup byl sestaven v roce 1820. Bývalý okresní dům, dříve zájezdní hostinec. Dnes je zde restaurace Sport. Okresní soud byl vystavěn v pseudogotickém slohu v roce 1852. Dnes tento původní účel připomíná název restaurace na soudu. Kostel Božího těla byl vystavěn v roce 1391. Ve Skutči působil také František Jaromír Rubeš, spisovatel doby národního obrození. Jeho jméno nese již 145 let pěvecký sbor Rubeš. Rodný dům Václava Jana Tomáška, nejvýznamnějšího českého hudebního skladatele předsmetanovské doby. Městské muzeum. Památník hudebního skladatele Vítězslava Nováka. Autentické prostory umělcova bytu doplňují dočasné expozice. Tradici obuvnictví reprezentuje zde i přes metr dlouhý pravý půlpár ručně vyrobené polobotky. Pořádají se zde také komorní koncerty. Ve svém moderním kulturním domě pořádá město festival vážné hudby Tomáškova Novákova hudební skuteč, jehož součástí je i přehlídka dětských pěveckých sborů. Jarmarky, posvícení, masopusty, pálení čarodejnic, dětský den či přehlídka dechovek jsou dalším zpestřením kulturního života Skutče a některých přidružených okolních obcí. Místní fotbalový klub vznikl již v roce 1919. Vznik hokejového se pojí s rokem 1960. Krytý plavecký bazén vybudovalo město v roce 2002. Skuteč je aktivní i ve stolním tenise, hokejbalu a tenise. Městské koupaliště potěší zvláště milovníky tobogánů. Aeroklub Skuteč nabízí spoustu služeb jak pro laickou veřejnost, tak i pro zájemce o letectví, parašutismus a na své si přijdou i vyznavači ultralehkého létání. Na kamenictví poukazují četné lomy v okolí. Jeden ze zatopených zvaný Kaňon poskytuje místním koupání či potápění. Okolí Skutče však skýtá mnoho dalších zajímavých zákoutí. Posuďte sami. Údolí říčky Krounky je oázou klidu a osvěžení v parných letních dnech.
Ke Skutči patří 12 vesnic. Dominantou Lažan je kostel svatého Václava. Ve Štěpánově je to zase kostel svatého Matouše. K obci patří také kaple svaté Anny, pod níž vyvěrá pramen železité vody. Nedaleko kaple stojí penzion Karafiát, kde byly v meziválečném období zřízeny vodní vanové lázně. Hrad Rychenburg byl založen v první polovině 14. století rytířem Tasem z Mrdic a je ukázkou typického šlechtického sídla své doby. Dnes je zde domov důchodců, ovšem turisté všeho druhu se mohou občerstvit v nádvorní restauraci. Dnešní Skuteč má svůj životní rytmus. Náměstí poskytuje možnosti k nákupům, občerstvení, čekání na autobus, či jen tak posedět s přáteli. Tento snímek ukázal jen malou výseč z toho, co můžete ve Skutči a okolí vidět. Takže berte to jako náš tip na výlet.